Pandora Elite. Nejpokročilejší zabezpečovací systém pro vozidla. Nastartujte auto jediným dotykem. Pandora Elite se bez problémů spojí s vaší mobilní aplikací. Umožní vám zahřát motor a nastavit ideální teplotu ještě předtím, než usednete. Mějte kontrolu, ať jste kdekoliv. Aktuální údaje o vozidle a sledování polohy v reálném čase přímo v mobilní aplikaci. Pandora ani v podzemní garáži nikdy nestratí přehled. Díky lokalizaci přes veřejné Wi-Fi sítě je poloha vašeho vozidla vždy dostupná, i když GPS selže. Každá cesta uložená. Prohlédněte si kompletní historii jízd s přesným záznamem. Kdykoliv ve své Pandora aplikaci. Vaše auto je chráněno, i když u něj nejste. Pokud se ho někdo pokusí odtáhnout nebo zvednout, Pandora vás okamžitě upozorní hovorem a notifikací v aplikaci. Pandora chrání na každé úrovni. Pokud je vaše auto zasaženo nebo se s ním někdo pokusí manipulovat, systém okamžitě reaguje a spustí upozornění ve vaší aplikaci i na přívěsku Pandora. Pomocí přenosu signálu z klíče otevřou dveře. Pandora okamžitě reaguje na neoprávněný vstup. Ani ty nejpokročilejší metody krádeže nejsou pro systém Pandora problém. Od přenosu signálu až po přestřížení kabelů záložní zdroj baterie zaručí, že alarm nikdy nepřestane chránit vaše auto. Z Pandora Elite vás nic nepřekvapí. Nejpokročilejší zabezpečení vozidel na světě, navržené tak, aby chránilo to nejdůležitější, vaše auto.